Setkáte se často s tím upěnlivým pohledem hráče, který čeká na nástup? Ano, setká se. Člověk se setká. Vždycky to doprovází blažený pocit, že sám jsem nezapomněl v tom momentě, protože samozřejmě právě tak, jako se hráč při výkonu může něčím nechat vyrušit a najednou znejistí a neví, jestli je dobře nebo ne. Právě tak i dirigent může být vyrušen čímkoliv, nepodařenou frází nebo falešným tónem nebo čímkoliv, nebo zakašláním. A pak samozřejmě je zapotřebí se zase tu koncentraci nějak nalézt. Já si myslím, že psychologie je 80% dirigování. Fakt? Opravdu. Být dirigentem je výborný bobřík trpělivosti taky a sebekázně, protože jestliže je někdo temperamentnější, tak v momentě, kdy člověk přichází nabitý představou, jak to prostě bude krásně vypadat a jak by se to mělo ohromně vyvíjet a narazí na základní nepochopení, základní neznalost, stane se, že prostě člověk přijde k orchestru a vůbec nevědí, o co se jedná. A v tom momentě se ovládnout a nezačít řvát je někdy dost těžký. Připadne vám to, že je ten orchestr vlastně váš nástroj, kterým disponujete, jako kdybyste vyhrál na ten orchestr? Ne. Já nemám tenhle ten obrat rád. Určitě to existuje. A určitě jsou kolegové, kteří to takto pojímají a kteří vlastně skutečně ten orchestr berou jako svůj nástroj. Já se domnívám, že to je trošku podceňování nebo že to je určitá degradace toho faktu, že tam sedí 80 až 100. 120 umělců, který každý je velkou individualitou nebo větší či menší individualitou. A myslím si, že jak si zglobalizovat a říct, to je můj nástroj, že je trošku necitlivé, nekolegiální a hlavně to není pravda taky úplně, podle mého názoru. Já si myslím, že je to ansámbl lidí, kteří se scházejí k tomu, aby společně něco vytvořili. Já mám vždycky touhu se cítit jako primus inter pares, ale jako první tedy mezi rovnými a snažím se, aby tenhle pocit měli i ti hráči, protože je to pravda, že na každém velmi záleží. Přinejmenším z toho negativního hlediska. Jeden každý to může úplně zkazit. Jo. Cítíte to jako dirigent, když ten orchestr jde s vámi, když se vám jistě podaří ho natchnout nebo zapálit? Jistě. To se celá vibrace toho sálu a nás všech se úplně promění, protože v momentě, kdy tedy jsme v souznění s tím dílem, které interpretujeme, kdy se nám to daří také, že? Protože člověk se někdy může velmi snažit a přesto se to nedaří, ale když jsou hvězdy dobře postaveny a nakloněny a věc se začne dařit, tak ten pocit té vzájemné komunikace a vzájemného chápání se, ten je nádherný. Můžete si to užít třeba, že byste v tu chvíli prostě zapomněl na noty a na partituru a jen se nechal nést tou muzikou? Já si to užívám velmi často, ano. Nevím, jestli úplně zapomenu na noty, ale já myslím, že to lze užívat přesto, že člověk pořád to má. Protože celá ta profese dirigentská je vlastně neustálá vibrace pozornosti od jednoho předmětu k druhému. Že? Protože ta škála těch jednotlivostí, které dirigent by měl vnímat současně, je nesmírná, ale protože mozek tedy nevnímá současně, tak prostě je to neustále kmitání po té pozornosti z jednoho do druhého. Takže vnímat hudební proud a užívat si, to je vlastně hračka. Máte nějaký hudební úryvek, nějaký kus muziky, který vás vždycky dostane? Oh. Který vás vždycky dojme třeba? Mnoho. Mnoho, no tak chcete-li, jeden, který mě vždycky dojme, je posledních 15 minut, ani ne, 10 posledních minut Mahlerovy písně o zemi. Tak to, když mě pustíte, tak vám tady předvedu. Krásné. Ne, to se nedá vydržet.